pět lidí, bezdomovci. Čau, čau. Je tam něco, chlapi. Není už tak. Takže jdeme, no. Hele, a mohu udělat závěr na ty rohlíky? Můžu, kluci, jo? Jo, musí. Vyber si, vem si. Dva tyhle, jo. Je to, no. Jo. Ty dlouhý, ty nejsou ty bagetky, tak ne, ty nemáte. Nejsou. Dneska nevyšly. Nevyšly. A ty dnesi jenom. Dobrý, jo? Jo. Kluci, díky moc. Nemají zájď. Jo? Jo. Nemají zájď. No. Tak vidíš, že jsou hodný. Ten balkon, ty dveře. Tamhle ty dvě, ty tři okna. To byl můj byt. Pěkný, nádherný byt. Každé to město, Prahu nevíme, musí mít nástroje, jak zachovat jakousi elementární čistotu, kredibilitu, kulturnost toho veřejného prostoru, protože není žádným tajemstvím, že bezdomovectví bohužel často kazí kredibilitu evropských měst. Není ještě vysypaný, to bylo vysypaný. Ty kontejnery jsou prázdné. Všechno vysypaný. A člověk chytne toho strašně moc, třeba pytel rohlíků, pytel salámu. Je to tady dobrý, že to je volný. Taky z toho vybírám, no. Hlavně no. Zrují. A jiná fleška vratna. Každý bezdomovec má baterku nebo zapalovat svítící, aby se mohl podívat do košů. Takhle. Krásně obsah. Vidíte, světlo, nic tam není. Každý bezdomovec. Takže teď to dělat nebudu, je moc vidět. Kdyby byla tma, tak to projdu všechno. Tam, kde jsou lidi, to nedělám, že jo? Že se stydím. A se nám mrknu. Úplně prázdný, když se podívám. Úplně prázdný. Takhle se hledá to železo. Nemusí být něco trestným činem, stačí, že je to přestupkem, vzorcem chování, který je v rozporu s městskou vyhláškou. Žijeme v legislativním prostředí, které je vytvářeno zákony i podzákonnými normami. Čili dnes například v souvislosti s vyhláškou o konzumaci alkoholických nápojů, o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejnosti, tak Praha má nástroje na to, jak se s tímto problémem vyrovnat v tom konkrétním prostředí, například pražské památkové rezervace Staroměstského náměstí. Jirko, můžu tě poprosit zavřít tam dveře, v něm hrozně žvaně, jo? No, a mám další 3 koruny. Ještě. A mám další. A to vrožení. To je bezdomovský. Mám tašku, gelitku, tak to dám dovnitř. A nikdo neví, že to chlasta. Vždycky se otočím, jestli nejdou měšťáky. No. Kdo pozná, že tady chlasta? Nikdo. Takže tady je oficiálně zakázáno. To je v novinách to vyšlo, tohleto místo. Jo, tady. Už to mám špička, 2 kusy. Ale trvanlivost nevidím. A nic tomu není. Už jedou. Že jo? Ne. To už tak krásí. To je dobrý. Nevědě, že tam ty. Řekl bych 90% jejich slušnej. No a pak je 10%, kterých bych řekl, že ty tam šli jenom proto, hlavně měšťáky, aby mlátili bezdomovce. Nevím, a to dáš, že je tady, a to nevím, a to nevím. Vidíš to? Je flašku. Už je pokuta. Pokud
Budíček. Vstávejte, pojďte. Tak vstávejte. Přes buďte. Vemte si boty a běžte ven. Buďte si tam toho vedle vás, člene. To se na prvně dojdu já. Vemte si tu robotu a doklady. Nespíme, nespíme. No tak pane, doklady nějak ještě. Ale pospěšte. Vezte ven. Tam je Víko, se už nechoďte. Jo? No. Já jsem se nějaký těšil, když jdu tady domů. Já říkám tomu domov. Můj domov. Moje cesta k domů. Jestli bych stěhnul, tak bych chtěl udělat si doklady a jít pryč. Jít někam pryč, třeba do Španělska, do Portugalska. Zkusit tam jiný život. Tam taky jsou bezdomovci, ale tak podívat se tam, jak tam žijou. Určitě tam mají taky mosty, no všude žijou, v každém městě, v každém státě a určitě tam mají taky bezdomovce.